Já je hned beru do vysílání. Hezký večer, Vítku VK, moje omluva, moje zpoždění, moje vina a předávám hned slovo. Ahoj Martine, zdravím tě, ahoj, zdravím ahoj. Zároveň všechny posluchače svobodného vysílače i čtenáře Aeronetu, od mikrofonu zdraví Vítek, přeju vám krásný páteční večer a zároveň zdravím i tebe VK, ahoj. No ahoj Vítku, ahoj Martine, já vás všechny zdravím, vezmeme to rychle, rychle, šup, šup, protože zase, že jo, to máme s nějakou tou akademickou 21 minutovkou, takže lidé už jsou nedočkaví, netrpěliví, ale určitě to všechno zvládneme, stihneme to, jako to je jasný, motýle létají, takže to je zaručený, takže já vám všem přeji krásný, pěkný večer a přijdeme se do prvního tématu. Motýle létají a v některých oborech dokonce i povinně. Jak jsem se dočetl před chvílí, samozřejmě jsem úplně up to date, ale to když tak taky probereme. Ale začneme takovou zprávičkou ohledně rozboru vody v Českém ráji, což je přímá návaznosti na poslední článek, který vyšel na Aeronetu ohledně chemtrail, ohledně věcí, které s tím souvisí. VK, já to nebudu zdržovat, nebudu nějakým způsobem to přesně nějakým způsobem komentovat, ale zkusíme už rovnou skočit do tohoto tématu, o co jde. No samozřejmě, tak dostali jsme do redakce, že od našeho čtenáře upozornění na informace, které uvolnil, nebo první se objevily na facebookovém profilu Jirky Černohorského a Pavla Zitka. A je to něco neuvěřitelného, protože, no tak neuvěřitelného, že pro nás to není na alternativě nic neuvěřitelného, ale pro veřejnost, řekněme tu mainstreamovou, to rozhodně je šokující informace a odhalení. My jsme dostávali do redakce, stále dostáváme už možná poslední dva roky. Jo, co jede covid, tak prostě dostáváme stále více tady těch e-mailů, kde nám píšou naši čtenáři starší věkové ročníky, tak odhaduju podle toho stylu psaní, že jsou zahrádkáři a že se jim prostě na sudech s dešťovou vodou objevují různé fleky a různé barvy a to tam dřív nebylo, nám píšou. Mluvili jsme o tom několikrát v našich pořadech, já o tom píšu taky několika článcích, tady tyhle ty poznatky, ale zatím ještě nikdo jako do toho nešel tak jako úplně naplno, že by si nechal udělat prostě rozbor vody, respektive jakoby pitné vody, že? No a jistá slečna nebo paní, že má zahrádku nebo sad, teď nevím, jak bych to definoval, v Českém ráji, tedy v prostoru Českého ráje, no a nabrala tam tedy v zahrádkářské někde kolonii prostě z vany, která je určená na dešťovou vodu, tak pod otevřeným nebem, že vodu, která prostě teče, nebo ne teče, která prší z nebe, že dešťovou vodu, klasickou dešťovku. No, tak nabrala, vzala vzorek a nechala si udělat teda údajně tedy podle informací u pražské hygieny, je tam výpis, máte tam obrázky tedy z té zprávy, z toho reportu, na složení tedy pitné vody. Co se tam všechno prostě nachází. A když jsme to dneska poslali našemu kolegovi, na lékaři, tak nám odepsal, a, no, že mu prostě stály vlasy hrůzou na hlavě. Co v tom rozboru se nachází? Co prší z nebe? Samozřejmě, že tady je to třeba říct, že to jsou informace převzaté z Facebooku, jsou to informace, kdy někdo může říct, to měření probíhalo různýma způsobama, není dokázáno, že by to fakt bylo z té vany, není jasné, jestli tam někdo něco nepřilil do té vany, aby to trošku takzvaně nafouknul ty výsledky. To znamená, tohleto my nemáme možnost vůbec jak ověřit. To je naprosto jako mimo naše možnosti a schopnosti. To je pouze na důvěře. To znamená, jestli opravdu ta paní, která tohleto tady nabrala, tak jestli s tím nemanipulovala nějakým způsobem záměrně a nemáme důvod věřit, že by něco takového se mělo dít. Každopádně v tom vzorku té vody se nacházejí látky jako kobalt, kadmium, párium, stroncium, tálium a obrovské, nadlimitní, naprosto šílené objemy aluminia, to znamená hliníku. A hliník, toho je tam úplně nejvíc, je látka, která je používána v chemtrails jako modifikátor počasí pro ovlivňování a modifikaci počasí. Je to tedy prokázáno. Od dneška už to není žádná konspirace, je to oficiálně potvrzeno hygienou, českou hygienou.
Nad Českem se práškuje. Používají se modifikátory na bázi aluminiových, tak oni tomu říkají modifikační substráty, že obsahují jak bárium. Když půjdete na Google a začnete si hledat vlastně chemtrails a barium, tak najdete odkazy na americké laboratoře, americké vědce, kteří vlastně znovu potvrzují, že je ve Spojených státech z oblohy s chemtrails. Vedle hliníku, který je hlavním modifikátorem, se tam používá i bárium, prudce jedovatý alkalický kov, který se dostává do vody, do potravy. A tohle to všechno padá z nebe. Samozřejmě, že teď je otázka, a znovu my nevíme, jaká byla metodika sběru toho vzorku z té smaltované vany, že metodika. To znamená, jestli tam napršelo jednou, dvakrát za sebou, nebo ta voda tam sbírala vzorky dešťové vody třeba za půl roku nebo za strašně dlouhou dobu, kdy ty vzorky se naakumulují za jednotku nějaké doby a ta jednotka doby je naakumulovaná a někdo potom řekne, vzhledem k tomu, že je to koncentrované ve vaně, tak to nepředstavuje hrozbu, protože je to naakumulované v jedné době. Taky nestojíte, že jo, koncentrovaně pod deštěm půl roku, aby na vás půl roku pršelo, aby ta koncentrace vás takzvaně ovlivnila. Znamená, neznáme metodiku odběru té vody z té vany, abychom mohli nějakým způsobem jednoznačně říkat, bylo to tak a tak a za jednotku času, za jeden den napršelo tolik a tolik kadmia. Podle té barvy vody je tam vidět, že tam je obrovské množství železa, to je typická ta barva, taková ta rezatá, nafialovilá, ne, červená nebo takhle dohora. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.